Dobrý den. Tak dneska já tady v tomto videu prezentuju nebo vysvětlím, jakým způsobem se učit cizí jazyk. Tak když se učíme cizí jazyk, my potřebujeme dvě věci. Za prvé ta znalost a za druhé je cvičení. A to, když chceme mluvit nebo naučit mluvení cizího jazyka. A ještě ta znalost se dělí na dvě věci. Jedno jsou slovní zásoby, a druhý je pravidla. Samozřejmě za prvé musíme vědět, jak se říká své různé věci tím jazykem, nebo v případě japonštiny, jak se říká japonsky, třeba tohle, nebo tohle, nebo nějaký myšlenka, nebo nějaký činnost. A bez toho z nás nic nemůžeme říct, samozřejmě. A nemůžeme ani rozumět, když posloucháme. A ten druhý znalost je pravidlo. A když to známe, všechny ty věci, slovní zásoby máme, ale když mluvíme jazykem, většinou vyjadříme větou, formou věty. A když se skládáme ty věty, potřebujeme to pravidlo, jakým způsobem spořádat ty slova, jakým tvar je potřeba a tak dále. A proto ty znalosti, tam jsou ty slovní zásoby a pravidlo. A pak, když chceme mluvit tím jazykem, cizím jazykem, to je hodně důležité, je to jen to cvičení. Bez toho cvičení nemůžeme mluvit cizím jazykem. Tak tohle je velmi důležitý proces. A to možná, že to asi to víte všichni podle vaše zkušenosti. Tak bez toho cvičení to můžeme znát ten jazyk. Třeba když se naučíme takové věci, tak můžeme znát japonštinu, ale nebudeme umět japonsky. Tak znát a umět jsou ty dvě různé věci. Tady, když tady máme znalost, to budeme znát japonsky. A po cvičení budeme umět. Tak tohle to můžeme si představit, ten mluvit cizím jazykem, to je něco jako hrát na klavír, nebo nějaký sport, nebo z takového. Hodně jako ten mluvený má hodně společnou nebo podobnou charakteristiku, něco jako hraní na klavír. Tak můžete to si představit, když chcete vyhrát na nějaký soutěž klavírní, třeba ten Chopinova soutěž, to je nejvyšší úroveň na světě. A když někdo chce a prostudovat všechny ty noty a pamatovat všechny ty teorie a koukat se na ten hraní nejlepšího pianista na světě. A to je to takový jako naučený znalost, všechno má. Ale ani na jedno nešahal na klavír. A přijde do toho soutěže a může to hrát nebo vyhrát? To určitě ne. Nejde. To asi každý souhlasíte. Tak pro ten hraní je hodně důležitý, je to cvičení. Tak když chceme mluvit jazykem, cizím jazykem nebo jakýmkoliv jazykem, ten cvičení je hodně důležitý. Protože poslouchat a mluvit, to je hodně, tam není jako Není, nemáme tolik čas pro přemýšlení logickým způsobem. Prostě ta logika tam už moc nefunguje. To musíme nějakým způsobem to reagovat na různé situace. A kvůli tomu potřebujeme cvičení. Takže tohle můžeme si přemýšlet nebo vzpomínat, nebo jak se naučí ten cizí nebo první jazyk. Třeba dítě, když se narodí dítě, a jak se naučí ten jazyk první? A to ten dítě určitě nestuduje to město. Možná ten slovní zase možná, jo, to maminka ukazuje něco, to město fix a tak dále. Tak tím způsobem může najít, ale to pravidlo určitě ne. Ale co dělá on, nebo to dítě, je jenom poslouchat, nebo slyšet, poslouchat, co říkají ty dospělí, a pak to opakovat. A když něco říká špatného, ta maminka opravuje a to je špatné, neříká takhle, a takhle to musíme říct. A zase ten správný opak je.
A nikdy ty dítě, malé dítě, se nezeptá, proč je to tak. Proč je to tak, se nezeptá. Tak prostě, co říká maminka nebo ty dospělé okolnosti, to opakovat a prostě to procvičit. To je ten celý proces, když ta dítě se naučí první jazyk. Ale ten dospělý nemůžeme vykonávat takový proces, protože já také mám rád hodně to naučit cizí jazyk a různé věci se učím. Nicméně nemám čas, abychom zůstali u nějakého dospělého nějaký 2-3 roky, 24 hodin a poslouchat, opakovat pořád. A musím tady pracovat, musím vykonávat různé akci a máme tady rodinu a tak dále, tak dále. Tak ty dospělí prostě má hodně omezený čas, abychom mohli věnovat na cizí jazyk. A proto tady pomůže tohle z toho, pravidla a slovení zásoby. Za prvé to naučit ten znalost a podle toho znalosti bude cvičit. A to je ten způsob naučení jazyka, vhodný způsob, efektivní způsob naučení jazyka pro dospělí. A proto ten, když se koukáme na učebnici, podle toho pravidla jsou různě cvičení. A i v těch hodinách cizího jazyka, třeba v té hodině japonštiny také, a my procvičíme nějaký jeden konkrétní případ, konkrétní pravidla pořád jako intenzivně. A to je ten jiný způsob než ty dítě. A dítě, když to procvičí, ale různě ty pravidlo jako random, bez uspořádání. A proto to trvá dlouho. Ale když to děláme podle uspořádání a cvičíme nějaký konkrétní věc intenzivně, a tím způsobem efektivně můžeme naučit. Tak ve výukách hlavně to děláme, tento cvičení. A samozřejmě to nejsou také, ale když ten člověk je hodně jako trpělivý, to nejsou ten znalost může získat sám. Ale ten cvičení to musí dělat nějakým způsobem. Asi existuje nějaký člověk, který může umí to hrenstvo vykonávat sám, ale to je hodně jako vzácný jako talent nebo schopnost. Tak hlavně v těch výukách vykonáváme to cvičení. A to je ten obecně jako způsob, jak se naučit ten cizí jazyk. A jedna věc, já to vám ukážu. To nejsou pravidla. Znalosti pravidla, to není jako něco nezbytný pro ten umělý, aby uměl nějaký jazyk, to pravidlo, znalosti pravidlo není úplně jako nezbytný. Například, když tady řekneme pracují, v češtině pracují v Praze například, a ve společnosti a ještě co, v obchodě. Ale když je to pracovní místo nádraží, tak pracují ne v nádraží, ale na nádraží. Stejně na univerzitě. I když tady, když je to škola, je to ve škole, jo. Tak ta pracují, pořád pracují. Ve škole, v Praze, ve společnosti, v obchodě, ale na nádraží a na univerzitě. A existuje nějaký pravidlo tady. Ale v tom případě to není úplně jako pevný pravidlo, protože jsou tam hodně výjimek. Ale existuje nějaký trend, aspoň. Možná pravidlo nebo trend. A vlastně, jestli to znáte, to pravidlo, kdy můžete to jiným způsobem, jiným slovem, můžete vysvětlit cizincům, třeba já se zeptám, kdy požívám na a kdy v. A to můžete to vysvětlit. Možná jo, ale já tady už učím v Čechách nějakou dobu a jsem už učil desítek studentů. A po každý, když se učíme ten
něco jako předložka. V japonštině to není před, ale za slovem, proto se říká záložky nebo partikule. Nicméně to funguje něco jako stejný věc jako předložka v češtině. A v té lekci já to se zeptám pokaždé studenty, a jestli může vysvětlit ten používání toho, to pravidlo. Ale až to posud nikdo nemohl to vysvětlit. Takže to znamená, že Češi to neznají, to pravidlo. Toto pravidlo neznají. Kdy v a kdy na. Ale tady neexistuje nikdo, kdo to říká třeba v nádraží. A kdo, nikdo neříká pracují na Praze. A to je proč. Protože oni, nebo vy to posloucháte, slyšíte desítek tisíckrát u různé lidi, u maminky, u nějakého dospělí od toho hned po narození. Pořád poslouchá a přes ten proces poslouchání procvití svůj uši a podle toho pořád říkáte tím způsobem. A pak podle toho cvičení, nebo přes ten cvičení vy umíte vývolně to renso. A nikdy neuděláte chybu. A když tady já přijdu a nějaký cizinec a studuje tu češtinu a říkám, já chci pracovat v univerzitě, tak určitě to, když to slyšíte takový dře, určitě to všimnete, že tam je nějaká neobvyklost. Něco je nějaký jiný než obvykle. A ten pocit vytvoří tím cvičením. Tak a proto ten cvičení je hodně důležitý, abyste měli takový pocit a v tom cizím jazyku i v tom cizím jazyku. A proto tady v výukách, těch hodinách v japonštině, nebo jakékoliv asi cizí jazyku, to hlavně ten cvičení. A takové tedy jako vysvětlím, já jsem už tady mluvil kolik 12 minut. A takové tedy jako přednáška, to není jako vhodný, to není to dobrý způsob pro naučení toho cizího jazyka. A proto já jsem to udělal ten video. Tohle je ten video na YouTube. To není moc vhodný pro naučení cizí jazyka, protože tady je ta akce nebo ta komunikace je jednosměrný. Já pořád mluvím a vy posloucháte. A proto nemůže udělat ten cvičení. Jenom ten cvičení poslechu. A proto ten video je, to můžem využívat pro něco, předat nějaký znalost, informaci. A proto já jsem to udělal tento video. A také tento kanál, já to používám od června asi v tomto roce, po ukončení toho první pandemie toho koronaviru. Já používám tento kanál pro podání domácího úkolu a když je nějaký věc, který musím vysvětlit jako dlouhodobě, tak já vytvořím takový video a tady pošlu studentům ty odkazy. Takže možná, že tento video tady končím. Dneska jsem mluvil, jakým způsobem se učit cizí jazyk. A možná, že příště já tady vytvořím nějaký video, abychom vysvětlil charakteristiku japonštiny. Tak asi to bude, ale nevím kdy, teď já to nemůžu říct. Ale to je samozřejmě takové vysvětlení nebo přednáška, jaký má ten charakteristiku má japonský jazyk, tak to je něco jako znalost než ten cvičení. A proto je to vhodný pro ten video v tom kanálu YouTube. Takže to je všechno pro ten video. Děkuji za pozornost.